Milá křesťanská rodino, připravili jsme pro oddělení Diakonie sérii přednášek, od kterých si slibujeme, že vás povzbudí a inspirují ke službě lidem jak v církvi, tak i mimo ní. Každopádně bychom byli rádi, kdybychom se mohli setkat osobně tváří v tvář na pravidelných inspirativních setkáních. Z hygienických důvodů to však není možné a tak využíváme tento způsob. Téma jsme nazvali požehnání a úskalí komunikace. Člověk nemůže nekomunikovat. Je okřídlená věta amerického psychologa Vaclavika. Jinými slovy, za všech okolností a všemi prostředky komunikujeme. Latinské komunis můžeme přeložit jako společně. Pokud komunikujeme, jsme v tom společně. Nejen si vyměňujeme informace, ale formujeme vztahy, vytváříme společenství a zpětně také utváříme své povahy. Pokud chceme, aby naše služba byla užitečná, je třeba se v komunikaci vzdělávat. Nezapomeňme, že každý, za kým jako diakoni přicházíme, si v souvislosti s námi klade tři otázky: Máš o mě zájem? Můžeš mi pomoci? Mohu ti důvěřovat? Právě tím, co říkáme, jak to říkáme a jak u toho vypadáme, člověka buď ztrácíme nebo získáváme. Jednotlivá témata byly pro vás ochotní natočit lidé, s bohatými zkušenostmi. Přesto nečekejte nic objevného. Věříme, že osvěží některé myšlenky, které budou prospěšné pro vás, kteří už dlouho sloužíte v diakonské službě, možná i pro vás, kteří jste nedávno začali, anebo i pro vás, kteří uvažujete o tom, že byste v oblasti diakonie sloužili. Bratr Jan Dymáček vás osloví tématem, jak komunikujeme. Bratr Daniel Dobeš nazval téma mezigenerační vztahy. Bratr Daniel Hrdinka, který je tady se mnou, se bude zabývat komunikací prostřednictvím rituálů neboli obřadů. Bratr Josef Hrdinka pro vás připravil téma komunikace v poslání církve. A pak bratr Mikuláš Pavlík Nás provede tématem, které má název Boží komunikace s člověkem. Věříme, že pokud se rozhodnete nabízená témata schlédnout, získáte řadu svěžích podnětů nejenom pro službu, ke které vás pán povolal, ale budete obohaceni i vy osobně. Přejeme vám odhodlání učit se novým věcem a elán a nadšení pro zvládání nezdarů. Ať Pán Bůh požehná čas, který strávíte u těchto přednášek.